po Masarykovi Tomáši Garrigue Masarykovi. První prezident, který připomněl národu a tento kraj je známý z historie jako moravští, kraj moravských bratrů. Připomněl jste náš návrat ke křesťanským hodnotám. Ve služebních automobilech brali jste tučné peníze za členství v nějakých radách. A pro ty horníky, včetně majitele bytu OKD, jste neudělali nic. Já nemyslím, že tuhle kritiku mají přijmout všichni.